Anička Fialová jde do výtahu, kde se promění ve Whitney Houston. Anička Fialová se promění ve Whitney Houston. A ty taky, jako. Nebo... Děkuju moc krát. Bože můj,
Já jsem si úplně představoval celý ten film během toho, jak zpívala, jak se něco stane, že jo. Teď tady zaútočí nějaký teroristi. Jakub Kohák prostě, o kterého by to nikdo nečekal, skočí do rány nějaký střele, tam mu urazí hlavu. Tam to už se mi párkrát stalo. Já přiběhnu, dostanu nějakou střepinou, Anička mě veme a odchází se mnou. Nádherný. O mě se ví, že jsem samozřejmě na tebe fanda, ale i kdybych nebyl, to bylo krásný, fakt krásný. Jakube, pojď bez té hlavy. Jako bodyguard na konci jsi byl dobrý, děkujem, pane Sokol, neboli teda my vám zavoláme potom. A jinak absolutní pecka. Není co dodat. Pane Vojtku, viděl jste, stačí boďák, hlas a talent. Bomba. Absolutně dokonalý. Absolutně dokonalý. Klobouk dolů. Děkuju. Jitko. Stačí. Super. Janku. Já už nechci zopakovat strašně těžký, jo, ale je to tak. Ty jsi to zopakoval. Já bych teda zdůraznil to, co by se měl zdůraznit tady každý kolo, že všichni, jak tady jsou, tak zpívají naživo a do toho dělají ještě choreografie, který... tak tohle třeba nebylo teda o choreografii, dobře, ale bylo to naživo. Tady naopak byla strašná výzva, ta a kapela na začátku, to trvá asi minutu. Je to, a já jsem měl úplně jako mráz pozárek celou dobu, protože to bylo úžasný a teď jsem si říkal, kdy se napojí ta hudba. Vyšlo to teda jako s odřenýma ušima, to víme, ale potom se to zachránila, prostě zaspíval se to nádherně. Děkuju. Moni. No já, jak už jsem tady byla dneska několikrát dojatá, tak u Aničky já mám jako velký trouble, protože když jí bylo asi 7, nebo možná 6, nebo 5, prostě, tak chodila do divadelní šatny za mnou a nosila mi obrázky a já vůbec nechápu. Protože Monika Absolonová byla moje nejulíbenější Kleopatra. To není vůbec podstatný. Ne, to ano, proto jsem ti nosila všechny ty obrázky. No, ale já jsem úplně v háji z toho, že je z tebe takhle jako úžasná, krásná ženská, která takhle zpívá a vypadá a... To díky tobě. Ne, nějak mi ten jako čas strašně utek a já prostě opravdu jako jsem úplně z tebe jako vyřízená z toho, prostě jak jsi šikovná, asi budu opravdu plakat. A já jsem ti tenkrát slibovala, že půjdem na zmrzlinu, no tak to už asi nepůjdem. Nějak jsem to nestihla, tak já dokojím. Já to dokojím. Vemu za tebe, já půjdem za zmrzlinu. Ne, Kubo, ne. A já až dokojím, tak půjdem na panáka, Aničko. Fakt jsi úžasná. Já dokojím. Úžasný. Anička Fialová jako Whitney Houston. Jdeš na pohovku, neboj se, všechno hlídám. Yeah.